Hlavnímu městu Praze vznikly rozsáhlé škody v řádech stovek milionů korun kvůli špatně prováděné správě a údržbě Libeňského mostu. Proto bylo podáno trestní oznámení na neznámého pachatele. Podrobnosti zjišťovala Jana Šilerová. Libeňský most je věčné téma a stále nad ním visí řada otazníků. Most je v havarijním stavu a chybějící údržba způsobila rozsáhlé škody. Podrobná analýza všech podkladů a informací vyústila k podání hromadného trestního oznámení, které inicioval Matěj Stropnický a Ondřej Profant. Je potřeba zjistit, kde se stala chyba nebo na kom leží vina. To znamená, jestli došlo k zanedbání správy veřejného majetku, a nebo jestli šlo o záměr, protože zbourání a výstavba nového mostu je ve všech výpočtech zatím podstatně nákladnější než ta rekonstrukce. Každý most minimálně musíte opravovat vozovku, aby nedocházelo k zatékání do mostu. Když víte, že nemáte izolaci opravenou po 50 letech a máte ji původní, tak je jasný, že z posudku taky vyplývalo, že tím mostem zatéká, tak jediné, co můžete udělat, je, že opravíte vozovku, abyste zavřela vlastně průniky té vody zhora a vyčistíte odvodňovače. Takže to je běžná údržba, která se prostě nedělala. Hromadné trestní oznámení bylo podáno na neznámého pachatele. Ty první kroky už byly provedené a já doufám, že teď TSK plně pracuje na kompletním plánu rekonstrukce, kdy rekonstruuje opravdu celý most. Já se domnívám, že buď k pochybení TSK, které nedostatečně avizovalo, že je třeba most opravit, velmi pravděpodobné, že je tu ale i, řekněme, určitá vina na straně vedení města jako vlastníka. Zajímalo nás, jak se k celé věci staví technická správa komunikací. V tuto chvíli nemám dostatek informací, abych to mohla komentovat. Mně spíš jde o to, že ten systém, který se zavedl a je vidět, že prostě od toho roku 97 se nic nedělalo, se sesypal. Tady se neplánuje, tady se postaví most a čeká se 50 let, než se dostane do kritického stavu a pak se buď to nákladně opravuje, nebo se zbourá, to je špatně. Jak bude budoucnost Libeňského mostu pokračovat, vás budeme nadále informovat. Jana Šilerová, Televize Praha.